Tak vás zdravím, milí diváci, u dnešního dalšího speciální vánočního videjka. Tu sérii videí jsem už natáčel hodně dávno a právě proto jsem se rozhodl, jsou ty vánoční svátky, tak se společně prvé podívat na ty nejlepší fail joby, které vůbec na internetu mohou být. Ještě než se pustíme do dnešního videjka, tak pokud jste to nový, tak budu moc rád, když jdeme dolů, pod tímto videem natočit a odebírat. Kliknete tlačítko zvoneček, abyste dostali informaci, že vyšlo se nové video. A pokud se vám moje tvorba líbí, nebo byste chtěli, abyste tvorby pokračoval, tak budu moc rád, když tady zanecháte like. Jinak veškeré odkazy máte dole v popisku pod tímto videem na moje sociální sítě, takže tam všechno najdete. A jo, já už tu dobu budu dokecávat. Vy si užijte toto dnešní video, pohodlně se posaďte a jdeme na to. Nejkrásnější svátky v roce už klepou na dveře, ale než vypukne ta pravá štědrovečerní nálada, musí se spousta věcí připravit a zařídit. A právě proto všichni vrtáci Vánoce tolik milují. To jo. Myslíte si, že vánoční osvětlení je zbytečný kýč? Tak to se pletete. Vánoční osvětlení je totiž výmysl mazaných doktorů. Ti zjistili, že ubývá lidí, kteří se dusí kostí z kapra a potřebovali přijít s něčím novým, co by jim zaplnilo ordinace. Jak vidíte, ještě to nefunguje 100%. Někteří vrtáci pád ze žebříku přežijí bez úhony. Tak snad se to do příštích Vánoc povede dotáhnout k dokonalosti. Když už jsme u těch kaprů, což takhle chytit si vlastního přímo na Štědrý den? Bude to skvělý zážitek. Potřebujete k tomu jen vrták, prut, trpělivost a šup. A samozřejmě taky trochu toho štěstí, až se pod vámi prolomí led. No jo. Duch Vánoc. Nakonec ale stejně nastane ta chvíle, kdy je všechno hotovo a zbývá jen slavnostně rozsvítit vánoční stromek, ideálně s nějakou tou pyrotechnikou. Jenom pozor, ať ta pyrotechnika není u stromečku moc blízko, protože výsledný efekt pak už žádnou koledou nezachráníte. To ne. No, a to je pro dnešek všechno. Rádi bychom vám tímto popřáli co nejhezčí Vánoce, pokud možno bez zranění, požárů a jiných patálií. Zachovejte nám přízeň a všem vrtákům sláva! Že toto je všecko z tohoto dnešního videa. Doufám, že jste se také pobavili aspoň během těchto vánočních svátků. A jo, hold, někdy prostě si člověk může zaspat i na cizím neštěstím. Takže to už je ode mě úplně z dnešního videa všechno, jinak říkám, nezapomeňte tady zanechat like, odběr u této YouTube kanálu, pokud se vám moje tvorba líbí. A budu rozhodně i moc rád za jakoukoliv finanční podporu. Takže to už je ode mě úplně všechno, přeji vám krásné vánoční svátky. A těším se zase brzy u nějakého dalšího videa, takže do té doby zatím, ahoj.